Slavnostně mi slibte, že se polepšíte. Ale ty ses nepolepšil. Nepolepšil. Řekni mi, prosím tě, proč jsi šel za Grušenkou? Napřed proto, abych ji zmlátil. Neznal jsem ji. Doslechl jsem se pouze, že její otec poskytl mé směnky, aby mě zažalovala a nechala zavřít, kdybych se dožadoval vyúčtování majetku. Už několikrát mu předtím takhle posloužila. Za penízky, ovšem. No a potom si ji náš tatíček nějak blíže všiml, rozdivočel se a zamiloval se do ní. A já, když jsem ji přišel zmlátit, jsem se zamiloval taky. A ona nás má omotané kolem prstu oba dva. A potrpí si na peníze. Hrabu. A pak zase půjčuju za nekřesťanské úroky. Jsem nelítostná a prohnaná potvora a nedovolím ti ani tohle! Je kohač, máš v sobě takovou divnou hláčnost. Když budeš mé mocí chtít, tak se do tebe probdám. Jsi přece žebrák, ale musíš mi slíbit, že mě budeš bít a že mě zároveň necháš dělat, co budu chtít. A možná si tě opravdu vezmu. Ty si chceš opravdu vzít takovou ženu? No když bude chtít, tak hned. A když nebude chtít, stejně u ní zůstanu a budu jí dělat třeba domovníka, ale uználi mě za hodna. Stanu se jejím manželem. A když přijde nějaký milenec, uteču do vedlejšího pokoje. Jejím přátelům budu roztápět oheň. Samovar, tak si chci to, ty dítě! A proč pak do schopečku, teď přijde to nejhorší. Prosím vás, abyste z peněz, které jsem vám dala, poslal 3000 mé sestře do Moskvy. Už se stalo. Jenom stvrzenko, jak si právě nemám u sebe, poštovány obratem. Pravda to není. Teď se sem neposlal, naopak. Propil jsem ji a provízil!